Dane, co tě vlastně nasměrovalo k videu? Co tě zapálilo pro nějaké natáčení a hledání? No, pro mě byl obrovský objev někdy v roce 1991, že může jako člověk mít videokameru. Je to prostě přišlo strašně objevný, že to je jako možný, jo? Jako vůbec jako ten fakt, že někdo může vlastnit stroj, který jako zaznamenává pohyblivý obraz. Tehdy jsme začali točit nějaký první věci, tak jako, že každý si musí natočit ten akční film. Jo, co se týče technologie nebo posunů, samozřejmě je tam nějaký strašně překotný vývoj v rámci videa. A když se kolem začaly dít věci jako digitál a tak, jak to člověka nutí na to reagovat, v čemu to nově otevře? No, já si myslím, že obrovská současná výhoda i nevýhoda toho videa je, že vlastně udělat špičkový jako obrazový výstup teďka vlastně může každý. Na druhou stranu, když to vemu kolem a kolem, tak třeba ten náš film poslední, ten Trabantí velký, je točený na jednu kameru. A vlastně nebyly možnosti v té divočině moc s tím vyhrát a funguje na ten příběh. A pořád je ten příběh to nejhlavnější, co ten autor musí mít. Jak je pro tebe důležitý najít podobně smýšlející lidi a narážím teďka na Videoflot, který umožňuje prostě vytipovat si určitý odpůrce? To je pro mě strašně důležitý, protože my jsme, tyjo, a to je hrozně dávno, založili Underfilm, který kdysi měl absolutně stejnou ideu jako Videoflot, ale v době, kdy nebyl internet v podstatě zdaleka tak rozšířený. A Underfilm vznikl jako platforma lidí, který se vlastně můžou někde scházet a vyměňovat si ty zkušenosti. Tohle je naše idea, kterou my jsme nikdy nebyli schopni dotáhnout. A Videoflot ji najednou prostě v úplně jako úžasně široký míře jako rozvinul a dotahuje. Mně se to strašně líbí. Taková ta možnost jako spojovat ty schopnosti těch lidí, což je to, jak my jsme vlastně dělali všechny ty naše filmy. Že jsme si z té komunity, kterou jsme si vytvořili, brali lidi, kteří uměli věci, které jsme potřebovali. Díky tomu jsme taky tlačili cenu dolů, že? Protože na to nikdo nemá. Takže mi to přijde jako úplně úžasná věc, kterou jsem rád, že někdo dodělal. A jak se to specializuje i v tom malém filmu? Si ještě pamatuju, jak prostě u těch svých filmů si člověk vlastně dělal úplně všechno, kromě hudby, protože jsem úplně hudebně tupej. A když se vlastně bude někdo poptávat přes Videoflot zase být natočení něčeho, tak lidi mají šanci vlastně si tím vydělat nějaký peníze, protože už je to platforma pro jakoby poloprofesionály. Tam navíc se strašně jako v současné době stírá ta hranice mezi tím jako amatérem a tím profesionálem, protože jako když se na 5Dčka točí velký reklamy za miliony. A na 5Dčka prostě my jsme teďka natáčeli náš malý dokument v Anglii, jako jo, prostě jako kdo je profík, my jsme pro všechny prostě už profesionální filmaři, kteří dělají prostě velký filmy. Člověk říká, když jsme jako tu hranici překročili, kdy k tomu došlo po momentu, kdy jsme přestali být jako vnímaný jako amatér. A nevím, jo, takže si myslím, že to jako neexistuje, jsou prostě jenom šikovní a nešikovní lidi. Jasně. Když jsi měl ještě nějaké doporučení poslední, kromě toho sledovat a vyprávět svůj vnitřní příběh, tak ještě nějaký další teďka věc, která tě v rámci videa interesuje, co tě baví, co je teďka tvůj cíl? No, já si prostě myslím, že jde opravdu, to se furt říká, aby lidi točili, aby furt točili a furt točili, tam prostě nic jiného není, jo. Jde jenom o to, že musí vědět proč, což je jako věc, která je někdy hrozně těžká, mně se ale hrozně líbí, že ty lidi furt točí ty vzduchovkový westerny. Prostě pořád jsou ty mladí, kteří jdou pojmout tu novou kameru, natočí úplně stejnou pitomost, jako jim před 20 lety. A to je krásné. Furt opakují stejné chyby. My to vidíme na těch našich projekcích, když to ten člověk prostě říká, já se nevěděl, že se tohle ještě dělá. A furt točí stejné pitomosti jako před 20 lety. A je skvělý, že si člověk říká, a oni za 20 let budou někde jinde, to je paráda, že točí. Takže je to úplně jedno, že ten film je úplně blbej, hlavně, že... Tak jo, díky. To, nezas tím i krák. Borci, co? Svítil ti mi krák celou dobu. Jo, svítil.